Miroslav tady spinká, no podívejte se na něj. Miroslav tady leží, jo. Tady je asi moc unavený. Moc unavený je hoch tady, no. Ten dostal asi nějaký záhul teda, viď. No podívejte se. Ono to tady ani nestane, i když na něj mluvím. No to je teda soda asi tady. Tak se jdem podívat. Tak se jdu podívat na toho druhýho teda, no. Tenhle ten se mi moc nevěnuje. Salešný. Úplně si položíme hlavu. Tak to jo. Teda. Asi jsme se moc nevyspali v noci, no. Jo.